Němci a letat zvedou strojvedoucí, přijel zvolou bez emocí, a dějka, benzovýka, to je taky strojvedoucí. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnaní švarní mládenci. Vlídný průvodčí, výpravčí ho klidně vypravčí. Stojí to krásou na Facebooku, nápis Vása, Leoš Noha, odpovědný buzerant. 10-20 kamar mě čeká na člověka, jednou mě chceme se rekce, jednou tvrdě do kukaně, pohladný, bezpohladný, kandacený, jen si nechte říct. 4 čísla, 10 čísla, víc, že se jsou na vás přijel, opět nám to šukáme, vyhodníme, to by bylo proti, nevěděl už by nikde nežit, tak to zase bude nic. Větší neobledaná, vždycky díky, vysoce profesionální skupina Buzerant se s vámi loučí. Na shledanou, přátelé!